Videoklipy na téma prevence kriminality z prostředí Kopřivnice a jejího okolí se v letošním roce dočkají svého pokračování. Do konce roku by měly být natočeny všechny plánované scény. Na nejlepší námět pro tvorbu videoklipů byla na místních školách vyhlášena Komisí prevence kriminality v průběhu první poloviny letošního roku soutěž. Z vybraných a oceněných třech návrhů připravili odborní pracovníci scénář krátkého minifilmu, který má za cíl upozornit mladé lidi na důsledky jejich mnohdy nerozvážného chování. V závěrečném slovu odborníci z policie a záchranné služby upozorní na nejčastější prohřešky mladých lidí a poradí, jak je možné důsledkům některých nebezpečných situací předcházet.